já jsem to pustil. Někdo navázat, já nevím, kde to skončilo. Tak, jdou. Tak co tam bylo naposled? To bylo návštěvníkům a že to je pro všechny, že tam každý najde to svý. Muž. A bylo skvělé, že tam zafungovalo právě to, že to není připravené jenom pro děti, ale že to funguje taky pro dospělé. To znamená, pokud je ten příběh a snažíme se předat nějaký zážitek. Vítám vás na dnešní vernisáži naší nové interaktivní expozice, kterou jsme nazvali Žatecký stroj času. Jeden z těch důvodů, proč ta výstava nebo ta expozice měla vzniknout, bylo podat to historické, co je v archivu, moderní formou, tak aby to přijali nejen dospělí se zájmem o historii, ale taky děti. A upřímně řekněme si, kolikrát jste viděli dítě bloumat muzeem a snažit se vyčíst do posledního řádku, co kde píšou. Jeden z takových těch klíčových momentů té spolupráce bylo nastavení nějakého komunikačního kanálu nebo interfejsu mezi IT společností Gameful a samotným muzeem, v čemž byl za začátku určitě největší kámen úrazu. Tak snažili jsme se teda přiblížit s využitím tabletu, respektive, jak za chvíli možná zjistíte, nebo určitě zjistíte, s využitím stroje času vás provést historii Žabce, zejména teda s využitím krásných historických fotografií, které teď částečně vidíte na panelu kolem vás a částečně potom uvidíte vaší cestou do historie. Určitě je zajímavé spojení moderních technologií s tím, co my jako muzeum můžeme nabídnout. Máme bohatý archiv fotografií. Prezentovat jej statickou expozicí si myslím není úplně in, kdežto právě ty moderní technologie nám pomáhají překlenout často i prostorové nedostatky. Pomocí projektového řízení se povedlo překonat tyhle ty obtížné začátky, povedlo se nastavit rozumný způsob komunikace, povedlo se nastavit určitou metodiku pro řízení tohoto projektu, která poté vedla k úspěšnému splnění, k stihnutí vernisáže v termínu, který jsme si domluvili, a ve finále samozřejmě ke spokojenosti i návštěvníků muzea, což je to, o co v tomto projektu hlavně šlo. Ráda. Já jsem spokojený. Já taky. Tak, asi.